Jirka měl pravdu. Co modřínek? A modřínek je nejlepší. To je celý rok. Stejně jak to bylo v loni, tak i na přes rok. Po jaru je vždycky léto, podzim po létu. A nešli se nadějeme, zima už je tu. Se voda točí, budeme let tvoje oči, holka, modro oka, nesedávej tam. Tak. Učířečku, ptáčku maličký, pověz mi čířečku, jak se zde máš, aj tak tak roste má, aj tak tak roste má. Dando? Já jsem napsal Modřínkovi, že nás bude smutno, jak nás opustí Modřínek a až měl splní celý dárky, až měl. Bylo taky téma. Se líbil téma Modřínek a napsal jsem, že to bylo s ním moc fajn. Mně se to s ním taky líbilo, nejvíc ta téma voda. Udejít, že to byl můj kamarád, ale že jsem rád, že bude zase učit recyklování jiné děti. To je moc hezký, děkujem. Já jsem napsal, ať má hezký Vánoce tady na stromě a ať si naučí nový děti recyklace a líbilo se mi s Modřínkem téma voda. Modřínek je jeden z křídek z lesa, si myslím. Naše třída ho našla na Modřínu. Kdyby se mi líbilo asi, jak jsme šli do té přírody. To je robot! Ahoj! Čus! Bus! Autobus! Koukejte!
Ahoj kamarádi moji, já jsem se s váma chtěl ještě rozloučit a za všechno vám moc poděkovat. Bylo mi s vámi moc hezky a jsem moc rád, že jsem vás všechny poznal, kluci a holky. Tak doufám, že se zase brzy někde uvidíme. Až půjdete na procházku, koukejte po modřínech, určitě se zase někdy potkáme. A mějte rádi přírodu a všechny stromečky, to je totiž moc důležitý. Tak se na vás těším, ahoj. Tak já bych vám chtěla představit projekt Modřínek. Je to projekt, který byl uskutečněn pro druhou třídu na Modřanech, základní škola Mráčkovka. A vlastně byl to projekt, který byl pro 27 žáků, takže velmi početná třída. Bylo to zaměřené teda především k věku dětí, takže tam se rozvíjí takové ty základní kompetence. A vlastně téma celého projektu si vymysleli děti s tím, že jsou z Modřan, tak došlo k názvu Modřínek a my vás postupně tady s Michalem seznámíme, co jsme v tom projektu všechno dělali a kam až jsme se dostali a co jsme vlastně zvládli udělat i versus covid, který nás vlastně zasáhl. Takže začínali jsme minulý rok v říjnu a vlastně vůbec začátek celého projektu byl, že vlastně přišel kouzelný dopis a v tom dopise byl skřítek, který napsal dětem, aby ho šli najít do lesa, do modřanského lesa a děti vlastně v lese našli modřínka, hledali ho v přírodě, hledali ho v lese, modřínek jim ten den připravil poklad a příklady a češtinu, takže vlastně celý ten projekt je provázen, propojený s češtinou, s matikou, s přírodou neboli svět a děti a vlastně na každý ten blok, který jsme měli připravený, je vlastně nějaké téma, to znamená například voda, recyklace, planeta, země, Modřany, Praha. Je to hodně vlastně spojený s výchovou ke světu, s výchovou vlastně k Modřanům, s výchovou k rodině a vlastně takovým tomu vlastnímu sebeobjevování. Hodně jsme vlastně se snažili dětem přistupovat tak nějak citlivě a vnímavě, aby si sami na ty věci přicházeli. Takže jsme nechávali rozvíjet jejich vnímavost, aby si objevovali sami, vždycky měli jakýsi obecný úkol, ale oni vlastně v rámci toho úkolu si osvojovali vlastně to okolí. Formou potom kresby nejčastěji bylo vidět, co všechno oni postupně vnímají víc a víc. Až vlastně jsme docházeli do bodů, kdy bylo vidět, jak opravdu si váží jako okolí, ve kterém jsou, že mají k němu nějaký vztah, mají vztah k rodině. A snažili jsme se, aby bylo vidět, aby měli prostor na to ukázat svoje city. My jsme nejdříve začali v oblasti Modřany, protože tam byl vlastně jeden z základních vlastně vstupů a výstupů, bylo, aby se uvědomili, v jaké komunitě žijí. Takže jsme vedli k tomu, vlastně, aby si uvědomili, co všechno Modřany obsahují, v jaké vlastně části Prahy jsou, kde se vyskytuje dále Praha, v jaké části se vyskytuje Praha, Česká republika, Evropa, planeta. Takže vlastně tam zaznělo i téma udržitelné budoucnosti, aby si uvědomili, jak vlastně můžeme pomáhat naší planetě, naší zemi, naší části. A vlastně cílem i zároveň celého toho projektu byly výstupy, které vlastně by žáci měli prezentovat mateřský škola, kde by si připravili pracovní listy, vlastně vytvořený vlastním nějakým zaujetím, vlastním postupem, vlastní fantazií, s tím, že my bychom je samozřejmě naváděli a postupně bychom utvářeli určitý tematický bloky, které by pak použili v prvních, druhých a mateřských školkách. Takže to byl hlavní výstup, ale přišel nám do toho covid, takže se vlastně takové té prezenční výuky stala distanční. No a pak vlastně hodně se pozměnil přístup k celkovému projektu a do hry přichází Modřínek. A do hry přichází Modřínek skrze videa. Takže jsem tvořil videa, kdy Modřínek popisoval nějaké téma, ukazoval třeba přírodu a poukazoval na určité druhy stromů. S tím, že jsem třeba nějakým způsobem jako předkresloval já sám, vlastně jak já zaznamenávám tu přírodu a vyzvali jsme skrze Modřínka děti, aby sami vytvořili něco, co vnímají, co vidějí
a co by si vzájemně mohli navzájem sdílet. Já jako učitel, třídní učitel, musím vlastně takovou, zaznamenala jsem extrémně velkou tu zpětnou vazbu, kdy u těchto malých dětí právě fungují tyhle motivy různých panáčků a skřítků a ten skřítek byl něco pro ně úplně jiného, jako nebylo to prostě nic pasivního, bylo to prostě aktivní živá bytost, která s nima je a měli obrovskou chuť ty úkoly dělat a dokonce dělali navíc a posílali fotečky a obrázky, takže to mělo neuvěřitelnou odezvu. Jak vlastně víc dětí zmínilo, že jako je brzy, že už s nima Modřínek nebude tak často, nebo možná se někdy objeví, ale vlastně, že to je skvělý, protože to, co zažili oni, tak vědí, že budou zažívat i jiný děti a z toho oni měli vlastně jako obrovskou radost, že v tom jako nejsou sami a že další děti budou zažívat to, co oni. Takže to sdílení s tím, to nesobecký, to bylo teda pro mě jako velmi dojemný a krásný. No a ještě co se týká kompetencí, tak v rámci vůbec vzdělání pro kreativitu, tak jsme propojili kompetence sebehodnocení, kompetence skupinových prací, takže nějaké socializace. Takže myslím, že po všech stránkách se projekt zadařil, ale to už asi uvidíme.